Vítejte na přednášce. Máme přednášku o instalátoru Fedory, konkrétně o jeho novém webovém rozhraní. Dneska teda budeme mluvit tady s kolegou nejdřív o tom, co už teďka vlastně je nasazené zatím na Rawhide z pohledu toho webového rozhraní a taky, jaké jsou zhruba plány do budoucna v tuto chvíli. Takže já vítám vás tady, já se jmenuji Martin Kolman, tady je Jiří Konečný. Já vlastně začnu tou částí o tom, co tam v tuto chvíli na tom Rawhide, na té Fedora Rawhide je. A Jirka potom naváže ohledně těch nějakých plánů do budoucna. Takže funguje to jasně. To asi v pohodě. Takže tady jako máme úplně super důležité datum, kdy 21. srpna, kdy byla aktivována možnost mít webové rozhraní v Anacondě na Fedora Workstation, na větvi Rawhide na Fedoře Rawhide pro Fedora Workstation bylo zapnuto webové rozhraní instalátoru jako default. V této roli vlastně to webové rozhraní nahrazuje původní GTKčkové rozhraní, které Anaconda používala v zásadě 10 let do té doby. Jedná se zatím o náhradu pouze, zatím v tuto chvíli v Rawhide a pouze na Fedora Workstation. Na druhé straně Fedora Workstation je v zásadě výchozí edice. Pokud půjdete na Get Fedora stránky, toto je ta edice, kterou vám to tam nabídne. V tuto chvíli teda je to na Rawhide, už to tam je několik měsíců a současný plán je ten, že Fedora 40 to už bude mít pro Fedora Workstation jako výchozí rozhraní. Co se týče některých změn, které tady proběhly, nahradili jsme hub and spoke model, který byl používán v tom předchozím rozhraní a zatím teda používán na těch ostatních místech, kde to GTKčkové rozhraní stále existuje. Tak jsme nahradili modelem Wizardu, kde jednotlivé instalační obrazovky jdou jedna po druhé za sebou. S tím, že samozřejmě možnost se vrátit, udělat si nějaký přehled o tom, jak ta instalace probíhá, to problém není. Samostatný help systém, který do této doby byl k dispozici, byl integrován přímo do jednotlivých obrazovek, k jednotlivým volbám a velmi výrazně se změnilo nastavení úložišť. A další věc, která se týká nejenom toho webového rozhraní, ale i vlastně spolupráce se skupinou lidí kolem Fedora Workstation, došlo ke zjednodušení instalace podle požadavků a dlouhodobých plánů pro Fedora Workstation. Přišli jsme třeba na zajímavé věci, které nám pomohly vlastně tamto UI dostat a zároveň jsme se nemuseli najít některým věcem, které v tuto chvíli nejsou potřeba. Konkrétně jsme se dozvěděli o některých věcech, které Fedora Workstation ideálně, když ocení, když tam vlastně ani nebudou, protože to nesedí do ta výchozího stavu instalace. Hodně stručně o tom, na jakém principu to funguje. Už jsme některé přednášky měli o dost techničtější, takže ať se až tak nemusím opakovat. Je tady Anacondí backend. Anaconda je název tradičního Fedořího instalátoru. Toto pořád platí s tím, že co se mění, je pouze webové rozhraní instalátoru. Takže backend provádí samotnou instalaci, to znamená nastavení storage, instalace softwaru, nastavení instalovaného systému, instalace bootloadu a další operace, s tím, že webové rozhraní dodává data, pouští instalace a další takovéto věci. A s tím, že teda webové rozhraní komunikuje právě s tímto backendem přes dbus. Webové rozhraní je implementováno pomocí React.js, pomocí Patternfly pro widgety a používáme cockpit nejenom pro komunikaci webové rozhraní právě s tím dbus backendem, případně občas pro volání některých příkazů přímo na systému, ale i cockpit testovací framework například slouží pro testování toho webového rozhraní. Co se týče zobrazení uživatelského rozhraní pro uživatele, k tomu využíváme Firefox. Ten je nastavený tak, aby fungoval jako webview, aby nepotřebujeme, aby nám ukazoval všechny možné bary, tab bary, first start widgety a další věci, takže toto je povypínané. A
Další součástí tohoto systému na konkrétně na Fedora Workstation je GNOME Initial Setup. Ten se aktivuje jako první věc, kterou uživatel uvidí potom, co mu Fedora Workstation instalační image nabootuje. Je to live image. A GNOME Initial Setup provede nastavení jazyka a nastavení klávesnice. A poté následuje obrazovka, která se zeptá uživatel na to, jestli chce vyzkoušet Fedoru v živém prostředí, či hnedka spustit instalaci. Ten jazyk a klávesnice, které jsou nastaveny, které se nastaví vlastně takhle pomocí GNOME Initial Setupu, se potom aplikují jednak pro to živé prostředí, stejně tak pro další průběh instalace. Tak vlastně takhle vypadá, tohle, co to uživatel uvidí v tu danou chvíli, je GNOME Initial Setup a tohle je jeho druhá obrazovka, která nastaví klávesnici. A toto je vlastně ta obrazovka, kde je možné se rozhodnout. Levá volba spustí desktopové prostředí Fedory, Workstation, a pravá volba spustí přímo instalaci Anacondy. Takže si ještě další, prosím. Toto je vlastně už další obrazovka, která následuje po tomto. To už je přímo Anaconda běžící v tom Firefoxu. Pokud jste zvyklí například spíš na Bootisa, na podobné systémy, můžete si všimnout, že Live Image už má nahoře lištu. Pokud by se jednalo například o laptop, tady bude tam možnost si zkontrolovat procenta baterie a je možné nastavit síť tímto způsobem. Podobným způsobem, na jakých jsou uživatelé zvyklí přímo z desktopového prostředí. A první obrazovka přímo jde k nastavení úložiště. Můžete si všimnout, že tam chybí obrazovka pro nastavení jazyka. Toto je na Fedora Workstation delegováno právě k GNOME Initial Setupu. To znamená, ta naše obrazovka je deaktivovaná v tomto případě a jazyk už potom nejde změnit, jakmile k jeho volbě přijde, dojde v té rané fázi. S tím, že pokud by to UI běželo na Bootisu, což zatím žádném, jak řekněme, produkčním nasazení zatím ještě nemáme, máme nějaké testovací image, tak v tom případě Anaconda řeší i výběr jazyka, bude řešit i výběr klávesnice. Dá se předpokládat, že takovýchto flexibilních užití bude do budoucna víc, jak víc produktů a projektů bude Anacondu používat. Takže vlastně první obrazovka, jak jsem zmiňoval, toto je výběr úložiště, nastavení úložiště. Jde o to, že nejdřív je potřeba vybrat disky, které mají být použity pro instalaci. Nevždy je potřeba všechny disky využít. Může být, že jsou nějaké disky, které není možné snadno odpojit v danou chvíli. Takže uživatel vybere, které disky mají být použity. A v tuto chvíli máme k dispozici několik dalších postupů. Máme v tuto chvíli dvě relativně jednoduché, ale relativně mocné automatické akce, které je možné zvolit. První z nich je akce, která na zvolených discích smaže veškerá data a vytvoří nový storage layout pro odpovídající dané distribuci. Toto je konfigurovatelné per distribuci. Konkrétně Fedora Workstation používá WaterFS. Pokud by bylo nějaké hypotetické live CD pro Fedora server, tak to vytvoří LVM a na tom XFS. A tady máme vlastně další možnost. Ta je v tuto chvíli, můžete si všimnout, ne všechny ty možnosti jsou vždy k dispozici, ale jsou viditelné. Tímto způsobem vlastně uživatel vidí, jaké možnosti lze využít. Konkrétně druhá možnost je k dispozici, pokud na zvolených discích je dostatek volného prostoru pro instalaci. V tom případě Anaconda instalátor využije toto prázdné místo, ostatní oddíly a storage layouty nechá na pokoji. V tomto případě jsme instalovali do virtuálky, která už je alokovaná, takže jsou dvě možnosti všechno smazat. A nebo právě třetí možnost, o které budu mluvit dál, a to je, my tomu říkáme, přidělení přípojných bodů. A ve výsledku toto je současná náhrada takzvaného custom partitioningu z předchozího GTKčkového rozhraní nebo manuálního partitioningu. Když budu ještě pokračovat na další slide, tak zmíním, idea je taková. Uživatel provede konfiguraci úložiště buď před samotnou instalací, pomocí libovolných nástrojů, či přímo pomocí vhodného nástroje během instalace. Toto
co v tuto chvíli používáme, se jmenuje Blivet GUI. Je to grafický konfigurátor úložiště, který je dispozice na Fedoře. Jedná se zatím o dočasné řešení. A idea je taková, že pokud ten storage layout uživatel nevytvořil před začátkem instalace nebo nechce recyklovat nějaký, co už tam má manuálně, tak provede změny pomocí tohoto nástroje. V tuto chvíli se používá tedy Blivet GUI. Předpokládáme, že v blízké budoucnosti bude nahrazen lepší možnosti, o které potom bude mluvit Jirka v druhé části přednášky. Takže toto je ta první krok pro manuální partitioning. Myslím, že dá další, prosím. A toto je vlastně krok 2. V tom Blivet GUI uživatel provede nějaké změny. A dalším krokem je přidělení důležitých systémových mount pointů na takto vytvořené oddíly nebo LVčka, připojené body systému a TFS. A tady vlastně je tam nějaká validace, kontrolujeme, jestli pro daný instalační běh jsou všechny potřebné připojené body k dispozici. Je to potřeba hlavně kvůli bootloaderům, případně aby byl dostatek místa pro samotnou instalaci. A toto umožňuje relativně velkou flexibilitu. Dokud je uživatel schopný vytvořit vhodná bloková zařízení, jejich alokace už je relativně jednoduchá a poskytuje to vlastně největší flexibilitu. Je to druhý extrém od té plně automatizované metody. A si můžeme dál. A toto je vlastně finální obrazovka předtím, než dojde ke spuštění instalace. V tuto chvíli je uživatel schopen si ověřit, jaká data byla vybrána, třeba konkrétně co se týče výběru jazyka. Tady se to celkem hodí, protože ten výběr už proběhl relativně dávno z pohledu uživatele v GNOME Initial Setupu. Je možné si ověřit, že všechno proběhlo správně. A ještě zmíním jednu věc, jedná se vlastně o live instalaci. V tomto případě, co Anaconda instaluje, je ten samotný live systém. Dojde k přenosu read-only verze file systému z média pomocí rsynku na nainstalovaný systém. Proto je vlastně ten instalátor v tomto případě, v této variantě, tak jednoduchý, protože nejde vybrat, nebo není potřeba vybrat instalovaný software, je nainstalovaná ta samotná image, kterou si uživatel může vyzkoušet. Samozřejmě dá se předpokládat, jak budeme přidávat podporu pro další verze Fedory a dalších distribucí. Bude potřeba přidat podporu pro další typy softwaru, které uživatelé budou chtít nainstalovat, což už bude složitější. Proto byla i Fedora Workstation vybrána jako první kandidát, protože není potřeba složitě vybírat zdroje softwaru a typy softwaru, které budou nainstalovány. Stejně tak ale Fedora Workstation používá GNOME Initial Setup pro donastavení systému při prvním běhu jako standardní postup, což nám umožnilo opět soustředit se na několik základních obrazovek a nebylo nutné se vytvořit kompletní sadu všech obrazovek, které by jsme potřebovali například pro instalaci Fedora serveru. Což je samozřejmě v plánu do budoucna, ale není potřeba to udělat hnedka teďka naraz a můžeme takhle získat vlastně zpětnou vazbu od uživatelů plus poskytnout některé výhodné věci, o kterých se budeme bavit dál. Takže potom, co uživatel ověří, že je všechno v pořádku, pokud se mu něco nezdá, pokud se rozhodne něco změnit, je možné se vrátit k předchozím krokům, ne k výběru jazyka v tomto případě. To je něco, co budeme sledovat, pokud s tím uživatel budou mít problém, dalo by se to pravděpodobně ještě přidat. Myslím, že další, prosím. Tady jenom běžně ukážu, jak vypadá samotná instalace. Není k tomu asi až moc co říct. Poskytuje to zpětnou vazbu uživateli o tom, jak instalace probíhá, jak daleko přibližně je. A na další obrazovce, tak to vypadá vlastně dokončení instalace. Tady v tomhle případě ještě se vrátím rychle k jedné věci. Když to bude vidět i později, pokud jste instalovali Fedoru z live prostředí, z live image v minulosti, můžete si všimnout, že člověk se přepnul do desktopového prostředí a poté spustil Anacondu jako aplikaci. Tato metoda je stále k dispozici a uvidíme, jak to ještě bude do budoucna. Minimálně tady si třeba můžete všimnout toho, že v tuto chvíli je tam tlačítko Quit, což je validní pro ten běh
instalace s, přímo z GNOME Initial Setupu v tom omezeném prostředí prvotním. Ale už třeba tady narážíme na to, že v tom se liší ten běh z toho live prostředí, protože v toho GNOME Initial Setup to by mělo být reboot, ale z toho live prostředí by mělo opravdu být quit, protože to, na co jsou uživatelé zvyklí v tuto chvíli, že ten instalátor jako aplikace se ukončí, oni si třeba nějaké rozpracovaná data nebo něco, co v tom live prostředí dělali, nejdřív uloží a pak to celé restartují teprv. Takže ještě uvidíme, jak to s tím se udělá, jestli třeba nezůstane jenom ten běh z toho GNOME Initial Setupu a v tom live prostředí bude pouze možnost vyzkoušet si live Fedoru, to se ještě trošku teďka řeší. Tak jestli můžu ještě dál. Je tady ještě pár drobností, které jsem se rozhodl tady ukázat, které nezapadají přímo do toho proudu těch kroků. Tohle už jsem zmínil, je možné instalovat normálně z live prostředí, minimálně zatím, uvidíme, jak to bude dlouhodobě, jaká taky na to bude zpětná vazba, kterou metodu uživatele upřednostní. Se můžu dál, poprosím. Toto je drobnost, ale je to novinka. Doposud v rozhraní Anacondy, pokud došlo k pádu instalátoru, bylo možné tyto pády nahlásit jako chybu do Auxilii konkrétně, nebo do nějakých jiných napojených systémů podle typu distribuce, která byla právě instalována. A narazili jsme na to, že v některých případech se chyba projevuje ne tak fatálně, že by zhodila instalátor, ale například něco není vidět, nebo nějaké tlačítko je mimo obrazovku, jsou nějaké špatné překlady. A v té chvíli uživatel neměl možnost využít ten stejný systém pro hlášení chyb. Přijali jsme takovou drobnost právě do webového rozhraní, kde je možné kdykoliv hlásit chybu. A jsou tam přidána nějaká výchozí debugovací hodnoty o tom, co za instalaci se jedná, ale jinak je to pod kontrolou uživatele, který tam může zmínit, co mu přijde jako chyba. A doufám, že takhle získám vlastně víc informací a víc uživatelů, kteří by se s tím třeba nechtěli obtěžovat v tom starém systému, kdy vlastně museli přímo jít někde do Auxilii, někam přihlásit se tam přímo vedle, takto získáme lepší zpětnou vazbu. A si můžu prostě ještě další obrazovku. A tady je taková drobnost. Pravděpodobně do budoucna se nám tam toho podaří dát víc. V tuto chvíli paradoxně tohle taky z grafického rozhraní v minulosti nešlo, pokud si chcete podívat, jakou verzi Anacondy máte. Například protože jste třeba nahlásili nějaký bug, my jsme vám řekli, že je opravený v nějaké verzi. Teď se můžete podívat, jestli ta verze už tam je a ten bug je pryč. A pravděpodobně tam přidáme nějaké názvy, nějaké verze dalších komponent, které se můžou hodit třeba komunitním přispěvatelům, stejně jako třeba pro naši storage knihovnu pro verzi Parsur po Kickstart a takovéhle věci. Jsem ještě další. A poslední je tady z těch novinek, řekněme, no to je prostě Firefox debugovací konzole, což ale třeba co se týče grafického rozhraní Anacondy, pominu nějaké pokusy dostat tam GTK debugger grafický, tak je to celkem praktická věc. I z toho pohledu, že pokud jste zvyklí dělat vývoj webových aplikací například, tak konečně máte možnost se podívat a to rozhraní si vydebugovat. I pro nás je to celkem praktická věc, ale ty možnosti tady těchto zabudovaných debugerů jsou relativně široké a relativně dost nám to pomohlo rychleji iterovat při vývoji grafického rozhraní. A to si myslím, že už možná bude všechno. Jo. Takže já teďka předám asi slovo kolegovi. Jo, jde mě slyšet? Asi to bere, nebere? Bere, super, děkuju. Jo. Jenom tomuhle ještě dodám, kdyby někdo uměl JavaScript a tak dále, a budete tomu rozumět ideálně, rovnou můžete dát fix na gamma. Pardon, na gamma. Já už vidím přednášejícího z druhého instalátoru, jsme přednáška, už mi to přeskakuje. Takže, kdybyste tomu rozuměli, dejte nám fix, rovnou contribution do upstreamu, budeme rádi. Jedna z výhod tady, rovnou si to můžete vydebugovat, najít tohle prostě rozbitý a využít toho mnohem jednodušší, než jsme to měli předtím. Takže já jsem teda Jirka Konečný, čau. A já tady budu mluvit trošku o našich plánech do budoucna, použiju pár minut, co máme, a zkusím tady nějak nastínit, co se vlastně chystá.
Takže první věc, pro Fedu 40, kde teďka aktuálně už je, a tato verze instalátoru, Fedora Rawhide je to aktuálně, tak pro nás je nejdůležitější stabilizace. Chceme fixnout všechny věci, které tam známe, udělat to stabilní, dobrou experience pro uživatele, takže na tom teďka aktuálně, jako to je náš takový jako top priorita pro 40. K tomu tam máme pár dalších věcí a jedna z toho, jedna malá, takový menší bonus je jednoduchý způsob přidání daní feedbacku pro nás a představujeme si to nějak ve stylu, zatím je to jenom představa hrubá a ještě to není implementovaný, ale ideálně bychom to chtěli dát někde. A teďka aktuálně jako nejpravděpodobnější je tady dát někde link do dejte nám prosím vás feedback. Zase výhoda webového prohlížeče, odkáže vás to na Fedora Discussions nebo někam, kde budeme my sledovat. A díky tomu vy budete moct jako přímo po instalaci, mám živou zkušenost s tím, chci se podělit, tohle je totálně špatně nebo tohle je úplně super. Rovno nám to můžete dát vědět, což je výhoda toho přístupu webového. Tak, je to jednoduchý integrovat. Takže, jak jsem řekl, aktuálně neplánujeme jiné varianty než Fedora Workstation. Na 40 rozhodně ne, na 41 pravděpodobně si myslím osobně taky, že ne, ale to není rozhodnutý. Tak, ale důležitá věc, co půjde do Fedory 40 oproti tomu, co máme teďka a na čem se teďka pracuje, je cockpit storage. Princip je takový, že pokud znáte cockpit, tak my vlastně používáme cockpit jako backend. A cockpit má teďka modul, je to remote manager pro správu počítače. Znamená, mám někde počítač, připojím se ze svého počítače na něho a přes cockpit storage modul můžu upravovat storage, jak potřebuju. Můžu tam přidávat partitiony, odebírat partitiony, co potřebuju. No. Jak jste viděli, máme teďka Blivet GUI. Blivet GUI má pár nevýhod. Jedna z toho je i třeba, že pro remote access to nefunguje, pro vzdálené připojení, protože je to GTKčková aplikace a obecně přenášet GTKčkovou aplikaci přes prohlížeč, pokud půjdeme přes ty webové technologie, tak se tam dostaneme do problému. Takže jsme se dostali k tomu, že jsme se bavili s cockpit týmem a domluvili jsme se, že bychom teda využili cockpit storage na tohle. Oni jsou pro, my jsme pro, takže výborná kooperace. A vlastně by to nahradilo existující Blivet GUI řešení. Aktuálně oni chtěli stejně udělat redesign toho cockpit modulu, takže ho vlastně dělají s tímhle, myslí na nás a pracuje se na tom z hlediska cockpit týmu. Z hlediska nás my zatím aktuálně spíše čekáme a konzultujeme, co tam je přidaný a tak dále, aby tam byly všechny requirementy. A jedna důležitá věc pro Fedora Workstation, cockpit storage aktuálně nefunguje z baterie FES, nicméně mají na to nějakou dobu pull request, tak se to přidalo jako requirement a bude to tam. Velká výhoda vlastně bude možnost support pro ty remote instalace, které teďka aktuálně s Blivet GUI nepůjdou, takže custom storage nebo jakýkoliv storage, který si chcete vytvořit podle vás, můžete udělat v tom cockpit modulu, jako by to bylo lokální. A zároveň už teďka cockpit experimentuje s takzvaným Anaconda mod, který za prvý schová věci, které nedávají smysl pro instalaci v rámci toho cockpit storage modulu. A za druhý nám tam přidává nějaké možnosti jako komunikovat s tím kokpitem a ve stylu můžeme tam třeba dát informaci uživateli, že vyžadujeme ten výsledný partitioning, bez toho to nepůjde a možnost checknout, jako ověřit, zda ten partitioning funguje. Všechno tohle se teďka ladí, přesně jak to bude vypadat, to ještě není známý, ale pracuje se na tom. A mimo jiné cockpit storage může přímo definovat mount pointy a už potom můžeme teoreticky přeskočit tu obrazovku s tím, že si tam uživatel přidá svoje. Taky, možná to tam necháme, ještě nad tím uvažujeme, protože může být, že uživatel si to chce definovat ve dvou směrů. Je tam víc možností. Aktuálně se všechny tyhle detaily ladí. A co chci zmínit, jak u Blivet GUI, tak u cockpit storage, velká změna oproti aktuálnímu partitioningu. A když člověk dělá ten partitioning, upravuje, rovnou se to promítá. Není to plánovaná akce.
dáme to tam vědět, bude tam velký jako upozornění uživateli a viditelný, a že tohle není plánování systému, že už si rovnou může rozbít ty data uživatel. Je to určitě velká změna. Nicméně si myslím, že ty benefity jsou tam obrovský, a který z tohohle získají všichni, a že tohle bude něco, na co si lidi budou schopni jako, nebude to tak bolestivý. A rozhodně hledáme zpětnou vazbu. A co je... Jo. To je asi z tohohle všechno. Takže teďka bych ukázal jenom, jak vypadá Cockpit Storage teď. Jenom pro představu. Oni dělají redesign, takže to bude vypadat jinak. Ale jenom, aby člověk měl trochu představu vlastně, o čem tady mluvím. Takže je to normální kokpití obrazovka. Tam jde nahoře vidět, že tam je storage Virtio. Člověk si zvolí disk, nastaví tam mount pointy a přímo tam vlastně vytváří mount pointy přes takovýhle podobný klikátor. Je to trochu podobný ve stylu, jakože není to jako Gpartit, ale funguje to jako Gpartit, jak to říct, jako je to takový ten typický storage management. A s tím, že tam může člověk nastavit i ty mount pointy. Potom tady mám ještě jeden screenshot, který ukazuje první, je na internetu YouTubeový video, kde byste se chtěli podívat, od Mariusa Volmera, který na tom pracuje aktuálně, na tom cockpit modulu pro Anacondu a obecně na cockpit modulu, cockpit storage modulu. A tady je první vlastně nějaká ukázka té integrace, kterou udělal asi po týdnu, co jsme se spolu bavili, že by to bylo zajímavý. A tak on udělal takový experiment, jak vidíte nahoře, je napsaný takový, on to nejde moc vidět, cockpit ses, a tam je lomítko boot a tak dále. A rovnou to vlastně dosadí ty mount pointy tady přímo z toho kokpitu. Není to tady manuálně vložený, a je tam ta spolupráce, ta kooperace, integrace s tím cockpit storage modulem. Jestli jsem to správně pochopil, tak jakoby infrastrukturní změna je v tom, že zatímco teď se spouští GTKčková aplikace po tom Firefoxu, tak tohle celý bude jako logicky všechno pokračovat v tom Firefoxu, no? Je tady otázka, jestli je tam vlastně integrace do toho cockpit storage do workflow oproti Blivet GUI, který je samostatná aplikace. Mm-hmm. Je to něco, co teďka ladíme. Na jednu stranu bychom rádi to měli část workflow, protože to dává smysl. Na druhou stranu chceme dát uživateli jasně najevo, že tohle není součást té instalace a co se provede tady je okamžitě použito. Takže hledáme takový nějaký meziřešení, lesti tam uděláme nějaký iframe nebo něco podobného, který by překrylo tu obrazovku, aby uživatel nemohl vlastně ovládat ten instalátor na pozadí. Ještě to není doladěný. Aktuálně hledáme nějaký nejlepší řešení. Tomu jako řeknu, že vlastně je tam několik ohledů právě. Hlavní problém je to, že doteď veškerá storage bylo plánování v Anacondě, včetně té custom storage. A chceme dát hodně najevo uživatelům minimálně z začátku, že teď to funguje jinak. Šlo by tu obrazovku pravděpodobně opravdu integrovat tak, že by to nebylo poznat, ale to by tady mohl být problém. U jiných obrazovek z cockpitu může být, že to tak do budoucna bude. A teď se řeší právě ten konkrétní případ. Co se týče třeba toho, že by se otevřelo v nějakém dalším tabu, tak už se to dostává do komplexity, protože už najednou máme proložit, že nemá dva taby, nebo máme dvě okna. A do budoucna při remote accessu by to mohlo být komplikované, protože jako aplikace, která najednou počítá, že budete mít ve dvou oknech, by mohla být problematická. Proto uvažujeme asi zatím třeba o tom iframeu v nějakém jako steknutém okně. Uvidíme, jak to pak bude. Pracuje se na tom. Musí se to ještě vyzkoušet, dělat nějaký sketch a podobný. Na základě toho se uvidí. Jo, k tomu něco. Jo, jeden důvod obecně, abych vysvětlil, proč vlastně se díváme na alternativy toho integrování kompletního. Jeden důvod je, že integrovat, jako vytvořit něco, jako je ten cockpit storage modul nebo něco takového, zabere strašné množství času a strašně moc kapacity a už to existuje xkrát. Takže jeden důvod je, aby jsme nedělali další duplikát toho řešení, té práce, kterou tady máme. Ale druhý důvod je i ten, že bychom rádi, já to tady trochu vrátím, a když se dostaneme sem, tomuhle vlastně my osobně říkáme guided partitioning, to je jako vedení uživatele s vysvětlením. A podle našich aktuálních informací, kde jsme dělali průzkum a podobné věci, a jsme zjistili, že převážná většina lidí jako nechce si s tím storagem hrát. Převážná většina lidí jsou lidi, kteří jako chcou tam mít to svoje, ale už to nechcou úplně jako tunit.
pořád máme zajisté lidi, kteří to chcou, pro ty bude ten cockpit storage. Ale největší cíl, největší množství lidí by ideálně mělo fungovat tak, že, nebo nejvíc lidí by ideálně mělo fungovat tím, že si zvolí tady svoje workflow a pojedou přes to workflow. S tím, že tam bude potom další customizace ve stylu chci speciální mount point pro něco. Nebo něco takového. To budeme implementovat na základě feedbacku. Nechceme implementovat něco, co si myslíme, že bude funkční, bude potřeba. Ve výsledku zjistíme, že to tak není. Takže proto, jako, co teďka se snažíme nejvíc získat feedback od lidí. Já bych tam chtěl, kdyby byl ideálně, když nám dáte feedback ve stylu guided partitioning, nebo tady erase data and install, a výborný, výborný řešení, jenom mi tam chybí tahle ta věc. A to je přesně to, co hledáme. Pokud zjistíme, že tam chybí nějaká věc, zjistíme, že to fakt jako dává smysl, lidi to chcou, přidáme to tam jako nějakou další možnost, další alternativu. Prostě já vám zmíním, že třeba z těch věcí, o kterých jsme zatím uvažovali, a které nejsou úplně implementačně jednoduché, a hlavně pokud to má být robustní, bylo například to, že nahraď mi tohle distro. Prostě nechej mi tam home, vyhoď root, nadpi tam Fedora root. Stejně tak ideální případ by bylo resize mi distro, vidle, něco takového a dej to vedle toho, ale to je ještě o dost složitější tuplem, pokud je v tom zakomponovaná, zakomponované šifrování. Máme otázku vlastně jako oprava distra. Dovolil bych si tvrdit, že to je skoro v zásadě, pokud člověku nezáleží na rootfs, tak je to replace. Jo. Je to vlastně z hlediska instalátorů je oprava reinstalace. A jako aktuálně to jde udělat díky tomuhle, díky tomu mount point assignmentu, jak tu máme vlastně připojení těch bodů, tak člověk může zvolit ty stejný, který má pro ten originální systém a dostat se do stejného stavu. Akorát bychom chtěli, nebo je tam úvaha, byl tady request od Workstation Special Interest Groupy na Fedoře, že by to chtěli mít přímo jako hlavní workflow. Mám existující systém Ubuntu třeba a chci ho přeinstalovat na Fedoru. Zvolím Ubuntu, víc neřeším. To je takový nějaký cíl. Ale dávalo by asi smysl třeba při té opravě udělat sice reinstalaci, ale mít tam třeba zaškrtávátko zachovej uživatelská data. Ano. Jo, že prostě klidně mám tam Fedoru, strašně jsem si ji zboural, jo. Ale jsem úplně obyčejný uživatel a mám bonus tisíce dokumentů a filmy, jo. Ale neumím to zalohovat, vrátit, co mám dělat, nevím. Jo. Strčím tam CDčko, řeknu znova reinstaluj, nechej data a co celý si to jo. přelízne, nabutuje to, já se zase přihlásím a jsem tam, kde jsem byl. Přesně. Přesně, to je přesně ono, to jsme měli vlastně ten request i od té Fedora Workstation. To je jako home reuse ve výsledku, ale zase, ono to zní jako jednoduše, ale musíte najít ten home, že to je home, že to je ten správný home, když jsou tam tři. A takhle, jako pravděpodobně to půjde, ale není to úplně jednoduchý, ale chtěli bychom toho docílit takovýchhle věcí, protože to je ta nejsilnější věc, co tam je, když se s tím člověk nemusí drbat. Mít tady víc těch možností, víc variant, smysl úplně popsaný a vlastně to se k tomu. Jo, a jinak ale můžete přímo ten home reuse a podobný už teď docílit tímhle, taky to jde. Je tam možnost právě reformát, zaškrtnout, nezaškrtnout, chci, nechci reformátovat. A jsem si také myslel, že to tam, že home mount point má speciální chování, pořeší to prostě se Linux, pořeší to práva uživatelská ID a tyhle věci. Už teď. Jo. Tak já se vrátím, kde jsem byl. Pardon. A kde jsem to? Tady. Jo, takže to bylo ke 40-kovým plánům a vlastně co chystáme a zároveň takové nějaké informace, proč to děláme. A ke 40+ plánům, jak říkám, největší priorita pro nás implementovat na základě feedbacku, ne na základě toho, že my si myslíme, protože dost často zjistujeme, že to tak úplně není pravda. A bohužel teďka aktuálně nemáme moc zpětnou vazbu z toho, jak uživatelé používají Fedoru, což vychází z toho, že nemáme telemetrii, nemáme telemetrické data, takže je to o tom, kdo nám co řekne, koho to zajímá, není to o tom, že jako máme někde nějaký datovej tok. Něco trochu máme kolem RELu, ale to jsou zase jiná sorta uživatelů než Fedory, a plus i tam je to trochu složitější. Co se týče do budoucna další adaptace toho, jako rozšíření toho web UI, tak jako nabízí se Fedora server, ale není zatím nic úplně rozhodnutý, není ani rozhodnutý kdy. Uvidíme na základě toho feedbacku, se rozhodneme na základě zpětné vazby, jak uvidíme, jak je to, jako potřebujeme ufixovat věci, které se tam najdou, rozšířit, co bude fungovat, nebude fungovat. Je možný, že třeba uděláme ještě další iteraci, upravíme něco na workstationě předtím, než se pustíme do toho serveru, zjistíme, že tohle prostě nefunguje.
To je hlavní důvod. Dostat to ven mezi lidi, získat tu zpětnou vazbu od nich, co nejjednodušeji to dostat, dostat od nich zpětnou vazbu, pokračovat na základě toho. A to samý od vás. Stáhněte si Fedora Workstation, Rawhide, jestli vám to nevadí, máte čas, chcete nám dát zpětnou vazbu. Vyzkoušejte si to, dejte nám zpětnou vazbu. Aktuálně tam teda není pořád ještě ten link na dání zpětné vazby, ale můžete vytvořit diskuzi na GitHubu, můžete nás kontaktovat jakýmkoliv jiným způsobem. A i na Metrixu máme svůj kanál. Jakýkoliv kanál komunikační, který si zvolíte, bereme. A otázky. Okay. Fedora 39. Otázku ještě, proč nebyla Fedora 39? Ano. A Fedora 39 nebyla. Měli jsme to daný na Fedoru 39. Zjistilo se, že tam je hodně věcí, kterou potřebujeme doladit i z hlediska tomu GNOME-6 setup ku Anacondě. Abych tomu trošku vysvětlil, vyjasnil. Původně jsme šli za Fedora Workstation s Special Interest Groupou s tím, že chceme webový instalátor dát do jejich řešení. A oni řekli, to je super, nám to krásně sedí k tomu, že chceme tam dát GNOME setup, tak to dejme dohromady. Takže to nebylo původně připravované úplně tímhle stylem a vzniklo to tak trochu živelně. Potom tam byly trošku problémy vlastně s tím napojením a tak dále. Hromada problémů s klávesnicema. To je takový obecně jako vosí úl. Vlastně kvůli tomu, že se zjistilo, že tam je hodně věcí, které potřebujeme ještě doladit a tak dále, tak jsme nakonec to odložili, lomeno FESCO to odložilo na 40. Ale já jsem strašně rád, že jsme to udělali, protože jsme z toho získali takový obrovský feedback. Jako jenom z toho, že jsme šli do té bety, tak byl obrovský feedback, na který to teďka ještě stavíme. Takže jako byl to velice dobrý krok, podle mého názoru. A nakonec se i ukázalo, že vlastně sice devíce byla fura další věci, které bylo potřeba pořešit právě na jiných místech. Jo. Takže se hodilo, že jsme do toho ještě nesypali prostě takhle písek, takhle s další novinkou, jo, která se dá odložit. 39 byla odložena hodněkrát, no naštěstí ne díky nám. Prosím? Já měl dva dotazy. První by byl teda, jestli bylo potřeba zvýšit minimální požadavky na paměť kvůli novýmu webovému instalátoru. Takže máme tady dotaz vlastně, jestli bylo potřeba zvýšit požadavky na paměť u instalátoru. Jo, pokud vím, tak pořád fungujeme na 2 giga. Jo. Na 2 giga minimum a na Rawhide, na Workstationě, aspoň co jsme testovali na virtuálkách, tak to fungovalo. Já můžu doplnit, že vlastně se zvětšila se velikost té image, asi o 40 mega. A jde o to, že vlastně tohle u toho liveka to není až takový problém, horší to může být na Butise nebo na Netinstu, kde vlastně velikost té image v některých případech přímo diktuje velikost RAM, která je potřeba, protože ta image se musí nahrát do RAM. Konkrétně zase na druhou stranu, ta image, pokud bude mít jenom to web UI, tak se dá třeba vyhodit WebKit, který tam byl předtím kvůli help systému. Takže zase o něco se to sníží. Co se týče vyloženě spotřeby nám tím Firefoxem versus tom DKTKčku, jedním jsme nenarazili na problémy s tím v těch prostředích, kde to máme. To liveko je k tomuhle opět nejenom, že jednodušší, jak už jsem zmiňoval předtím, ale i takhle jako trochu robustnější. Ten hardware, na kterém lidi dělají ty instalace, to je Workstation, obecně má víc RAM. A druhý dotaz, jestli když se běhá ta instalace z toho live systému a já tam udělám nějaké nastavení nebo si to z nějaký dokument, jestli to budu mít na tom nainstalovaném systému nebo ne. Tak já zopakuju otázku, hnedka ji odpovím. Otázka je vlastně změny, které uživatel provede v živém prostředí, jestli tyto změny se přenesou i na nainstalovaný systém. Na to teda, jak jsem zmínil, rovnou odpovím. Takhle to fungovalo v nějakých starých Fedorách. Zjistili jsme, že jsou s tím problémy nejenom, ke změnám nedochází jenom od uživatele, ale i třeba od toho softwaru. A způsobovalo to problémy, nebylo to úplně deterministické. Špatně se to pak debugovalo. Takže v tuto chvíli změny se sami od sebe nepřenesou. Vezme se read-only base layer té image a ten se právě tím rsyncem přenese na ten nainstalovaný systém. Po skončení instalace z toho live prostředí může uživatel potom přenést ta data případně na ten systém. Samo se to nestane cíleně. A ještě jednu otázku, díky. Ty jsi říkal, že teda komunikace mezi tou Anacondou a tím Firefoxem probíhá přes D-Bus? Já se toho hnedka chytnu. Otázka je,
komunikace mezi Anacondou a Firefoxem přes Dbus. Je to takhle. To webové rozhraní je webová aplikace, která běží v tom Firefoxu a komunikace s tím backendem to poskytuje vlastně Cockpit, respektive takhle. Cockpit poskytuje nějaký WebSocket, přes kterým ta webová aplikace si povídá s Cockpitem a Cockpit si potom přes Dbus povídá s backendem Anacondy. A případně s dalšími službami. Normálně Cockpit takto funguje běžně. Vlastně on interaguje přes Dbus s různými službami, případně volá binárky, volá služby přes Cockpit Spawn. Já bych se chtěl zeptat, jak je realizovaná komunikace JavaScriptu přes Dbus, ale tím pádem je tam ještě ten WebSocket jako mezivrstva, která je jako se kamarádi s tím webem a pak je tam vlastně nějaký interface mezi vlastně WebSocketem. Ano. Já k tomu zmíním, že vlastně tam je přímo ta komponenta Cockpitu, která u mě na tohle požadu se jmenuje Cockpit Bridge. A je dobré o tom tohle mít na paměti, protože ve chvíli, kdy by se třeba útočník dostal do té webové aplikace, tak se dostane k tomu socketu a k tomu Cockpit Bridge a ten Cockpit Bridge běží v zásadě pod rootem a může pouštět komandy na tom systému, na tom instalačním prostředí. Takže jako proto my v tuto chvíli ještě nepodporujeme vzdálený přístup právě z toho důvodu, že zabezpečit, že se uživatel komunikuje s tím hostem, na kterém běží na instalace, jedna věc, a pak druhá věc, že to je opravdu ten uživatel, co se nám snaží přihlásit. Tyto dvě věci se budeme snažit pořešit co nejrobustněji právě z těchto důvodů, že pokud by tam se už někdo dostal a dostal se k tomu bridži, tak už je to celkem problém. Plzono pro workstationu, jako fedorácký systém workstationu, to až tak moc ten remote instalace nejsou výhodný, nejsou potřeba. Tak. Takže tam to ani není tak důležitý, ale dořazně do budoucna chceme ty remote instalace, akorát zatím to nebyla priorita. Mm-hmm. To je jediný důvod. Pokud máme další dotazy, tak asi děkujeme za pozornost. Děkuji.